Co je pravda a co je lež? Který příběh je fake a který realita? Vydejte se s námi už podruhé do hlubin internetu a pojďte si vyzkoušet, jestli rozeznáte pravdu od lži. Když 27. června 2022 zveřejnil na Facebooku americký komik Josh Wolf tohle video, stal se z něj přes noc virál a v průběhu pouhých 4 dnů vidělo tyhle záběry víc než 7 milionů lidí. Aby taky ne. Videí s neohrabanými jetpacky, které ulétnou sotva pár metrů, jsme viděli už desítky, ale tohle video vypadá, jako by bylo vystřiženo z nějakého science fiction filmu. Otázka tedy je, je tohle video pravé, nebo jde o podvod? Ano, je to skoro neuvěřitelné, ale tohle video je pravé. Autorem videa i jetpacku je společnost Gravity Industries a video se původně objevilo na YouTube už 1. května roku 2021. Létající zařízení, které společnost pojmenovala JetSuit, je tak opravdu reálnou ukázkou technologií, které jsou dnes k dispozici. No a řekněme si rovnou, že kdyby byla šance se s tímhle kouskem techniky proletět, tak bychom určitě nebyli proti. Nakonec, víte, jaké by z toho byly záběry? Tahle naprosto děsivá fotografie vypadá jako nějaký snímek z podrobné pitvy mimozemšťana nebo jakési nelidské zrůdy, kterou byste rozhodně nechtěli potkat nejen v noci, ale i ve dne. Jenže ve skutečnosti je prý všechno jinak a má jít o snímek lidského plodu, tedy dosud nenarozeného, úplně normálního dítěte. Může ale takhle děsivě opravdu vypadat normální, nenarozené dítě? Tohle je asi důvod, proč se většina záběrů z ultrazvuku dělá z boku a dítě na nich vidíme v takzvané fetální poloze. Tyhle děsuplné záběry totiž pocházejí z magnetické rezonance, která má sice přesnější zobrazení než ultrazvuk, ale řekněme si rovnou, že kdyby tohle viděli budoucí rodiče, tak možná budou mít noční můry. Sfinga stojící pod komplexem pyramid v egyptské Gíze zavřela po 4,5 tisíce let oči. To je alespoň zpráva, která se objevila na celé řadě různých profilů na Facebooku i na Twitteru. Můžeme také najít řadu fotografií, které opravdu toto tvrzení podporují a sfinga na nich vypadá, jako by jí davy turistů už zkrátka přestali bavit a rozhodla se tak trochu prospat. Asi tušíte, že otázka je tady jediná. Opravdu sfinga zavřela oči? Ne, opravdu je nezavřela. Kamenné sochy totiž oči většinou nezavírají. Záleží ale na tom, při jakém světle a z jakého úhlu tuhle sochu vyfotíte. A co víc, záleží i na tom, na co ji vyfotíte. Třeba fotky z řady mobilů jsou spíš výtvorem softwaru a ne odrazem reality. Software se totiž snaží kompenzovat miniaturní objektiv a ještě menší fotografický čip mobilu. A tak si občas tak trochu vymýšlí. No a sem tam vykreslí i něco, co na místě reálně nebylo. Zvlášť, když je zrovna třeba horší světlo. Tak jak jste dopadli? Podařilo se vám dnes poznat, co byla pravda a co lež? No, konec konců i nám dala dnešní témata alespoň některá docela zabrat, takže pokud jste neměli 100% úspěšnost, tak nevadí. Další šanci vám dáme zase příště.
Pokud se vám tohle video a třeba i nějaká naše další videa líbila, potom prosíme zanechte like, určitě zanechte i odběr, případně video sdílejte, kam vás jen napadne. A pokud se budete chtít stát třeba našimi členy, potom budeme jenom a jenom rádi.